Čauky, vítejte u dalšího videa. Dneska budeme běhat, pak si zajdeme do fitka, budeme dělat vision board a bude takovej holíček z Primarku, takže pojďte se se mnou připravit na běhání. Já už jsem si tady připravila hezky věci, aby mi nebyla zima a naladila jsem mood. Mám nový boty na běhání, takže se těším a jsem zvědavá, jak se v nich bude běhat, protože jsou tak lehoučký, že to ani není možný. Já jsem měla předtím úplně nějaký starý Nike, který nebyl špatný, ale úplně to nebylo vončo a tohle teda jsou úplně mačkůrky. Wow. Vezmu si mikču, je tam zima, takže jsem zvědavá, jestli se neoblíknu moc, nebo naopak málo, uvidíme. Ale musíme zjít ještě nějakou vrstu. Jakož vypadám v té čelence trošku jak blázen, ale aspoň mi trošku nebude zima na uši. Tak jsem vyběhla. Naštěstí jsem se oblíkla dobře, protože mi akorát, myslím, že ještě spotím, tak mi bude opět pecka. A jdeme na to. Snažím se běhat stepem do 150. Aby pohodobě zrychlovala běh, takže jdeme na to. Tak tady jsem se málem zabila. Tady musím opatrně, že to je strašný náladí. Jinak jsem v rýgráčích. Svítí sluníčko, tak jdem na to. První kilometr za náma. Dneska bych chtěla uběhnout 4 nebo 5, uvidíme. Kilometr číslo 2. Zatím furt můžu, takže jdeme. Kilometr číslo 3, začínám trošku nemoc, takže zpomalím a dám čtvrtý a jdu domů. Kilometr číslo 4 a já už končím. Zvládla jsem to, takže mám radost, běhala jsem půl hodinky. Trošku lepší než minule, minule jsem to prostě nezvládla ve dechově. A myslím si, že mi hodně pomohlo to běhání v teple, když jsme byli v Thajsku. Tam jsem fakt jako vyfusla blíze, že teďka se mi běhá prostě líp, takže mám radost. Boty dopadly trošku špatně, já jsem si ani neimpregnovala, takže to bude horší čištění, ale nevadí, ale běhá se v nich fakt top. Kdo tady na mě čekal? Ahoj! Ježíš, tak já ty přes ty boty, ty ponožky, Kláro. Tak jsem zpět. Na to moje tempo jsem se podle mě oblíkla dobře. Jsem tady trošičku spocená, ale mám mega radost. Teďka se jdu protáhnout, dá si spršku a ještě mě odpoledne čeká fitko, tak jsem zvědavá. Jsem vylezla ze sprchy, dala jsem si trošku studený sprchy nakonec a poznatky k běhu. Jsem tak strašně ráda, že jsem začala běhat, protože dneska konečně jsem se fakt jako cítila dobře. Asi jsem cítila to, co tam člověk má cítit, takovou tu pohodu, to, že si buď jenom pustí písničky, nebo si pustí podcast, nebo přemýšlí o svých myšlenkách, je to taková forma meditace, fakt top. Takže kdo jste nezačali běhat, začněte běhat, protože to je super. A musím teda říct, že ty boty jsou opravdu znát, protože jsou fakt určení na běhání a je to prostě úplně něco jiného, měkoučký. Proto i stojí prostě tolik peněz, protože se to fakt vyplatí, takže tak. Já se jdu upravit, čeká mě brunch s Borisem, vezmu i Klárinku ojevenčit, takže pojďte se mnou a potom ještě mě čeká trénink ve fitku. Takže proměna za 3, 2, 1. Proměna ready, už nestíhám, beru oblečení Kláru a jdeme, vidíme se v kavárně. Tak my jsme si dali kávičku, snídaní, já jsem si dala mega ovesnou kaši, Boris si dal banana bread. Banana bread, strašně fancy. Ale jaký, fakt úžasný. Dobrý. Klárinka čmuchá, pojď sem. A Klárinka šla s náma poprvý, protože já jakoby, jak ji vždycky hlídám, taky nikam úplně sebou neberu. Měla s ní zkušenost, takže byla hodná, mám radost. A my si jdeme teďka udělat nějaký videjka, fotky. A tak, zima je hrozná teda. Co se bude? Zima, jak jsem tam nemohla jít běhat? Teďka jdem tady okolo běhat, a já jsem tady běhala v rýgráčích.
sram stovku, ale Honka to má jen warm-up. Tak prosím vás, tohle nevím, jak se to má být. Warm-up říkám, jo? A teď já to se postaram. Tak my jsme si dali takový full balíčko a ještě předtím, než si dáme kliky, si dáme jednu challenge, kterou jsem včera našla na Instagramu a hnedka jsem jí posílala Hanče, protože ona je na takovýhle bláznivosti taky, takže to zkusíme. A budeme trénovat dneska L-sit, protože chceme víc kalisteniku, takže ukaž tu challenge. Tak, odrazíte od zdi a klíčík. A jeden ještě. To by mohlo být fajn. Až na ten, a tam dělat, tady to jako by tam dělat úplně nebudu. Tam dělat. Učíc. Ty musíš jakoby přesky. Takhle. Už to dám. A teď nevím, co udělám. Mám ho napředu. Tady do toho, plenku. Takže udělám plenku. Takhle. Ježiš, takhle. A potom. To vypadalo tak lehce a je to tak náročný, že absolutně nechápu. Musíme zrát. Já nemusím jakoby asi nic říkat, že nás ta challenge totálně vyřídila. Dám vám sem, jak to vypadá. Raz, dva, tři, čtyři, klik a tři kliky. Jedna, dva, tři, kolena dolů, ruce, nahoru, kolena k sobě a stavíme. Nebylo to vůbec lehký, trošku jsme se to poupravili, protože si myslím, že to vypadá líp a tak no, zkuste to, protože fakt to vypadá lehce a je to pič. To jsem přesně chtěla říct. A co jdem teďka dělat? L-sit? Jdeme, až to vyndám, jdeme na L-sit. Že Hanka totálně teďka jde kalisteniku a no. Můj goal je to teda taky, akorát já jsem na to hodně slaboučka, takže jdeme. Ale jakože z tohohle pak chci ještě dostojky, což bylo tak. Tati malá strna. Easy. Let's go. Jo, jo, jo. Super. Ej, dobrý. Jdeme tu stojku, jak chci to mít. A se tohle to dám. A počkej. Počkej, ona má chůdy, ona bude. Já si nebudu počet. Jsem potřeba být přikovaný. No to jo. To si dělá. To se ani nevyhoupnu. Sama si byla, to je skvělý. No. Dobře, ale. Já si myslím, že mě Hanka dneska vyřídila. Asi tak, jak to jakoby završila tu lekci. Já jsi trénovala mě. Tak já už jsem na cestě na nechty, dala jsem si hot girl walk, protože to mám asi 20 minut pěšky. Tak jsem říkala, že místo toho, abych jela tramvají, tak půjdu právě pěšky. A je krásně, svítí sluníčko, takže mám radost. Teďka aktuálně mám tuhletu Francii s takovejma mašličkama růžovejma a chtěla bych to buď vyměnit za takový gepardí, jenže nevím, jestli na to Nina bude mít věci, anebo si dám klasickou Francii, ale červenou. A moje nechtařka prostě nemusí Francii, ale já ji vždycky chci a vždycky mi ji udělá, takže tak uvidíme, jsem zvědavá. A těším se, až s Ninou pokecám, že se vždycky vidíme jenom na těch nechtech, je to taková terapie, obě kecáme, přijde to strašně fajn. Já už jsem po nechtech, nakonec jsem si dala takhle bílej chrom. Chtěla jsem ty gepardí, ale na to jsme úplně neměli laky, takže jsem dala takovouhle klasiku, aspoň si odpočinu už od těch barevných nebo nějak předimenzovaných nechtů.
Máme tady další den a dneska s Borisem a s Davidem tvoříme vision board, takže pojďte s náma. Dali jsme si tady bubble tea, který bylo moc dobrý. No, no počkej, taky divný. David nám tady z foodery objednal pizzu, vypadá úplně nejlíp. Akorát jsme si objednávali dvě. No. A máme tři? Co vy na to? Počkej, to zkontroluji. Sníme to, sníme to. Nakonec jsme omylem objednali tři pizzy, ale to vůbec nevadilo, protože jsme to všechno snědli. Pizza byla výborná a my milujeme neapolskou. Tak my jsme si koupili takovýhle obrovský plátna v Actionu, akorát si nebudeme asi dávat ten velký, ale součástí jsou i dvě menší, takže dáme tu střední velikost a už se úplně těším. Teďka si akorát tiskne věci Boris, pak se vytisknu já a David. Máme takovou rodinnou session tady. A Boris už má vytiskli nějaký věci, takže to pak jenom vystříhneme a nalepíme. Ano, máme poriadné. No, ideme sa hrať kolážovať. Jak sa lesne. Kreatívna chvíľka. Kreatívna chvíľka, úplne. Krásno to máš tu mikinu teda. Že mal by som ju častejšie nosiť. A vieš, ak v tme je? Úplne svietím. Žiarim jak strom. Žúruj ako hviezda. Áno. Jakože myslím si, že no tak to ti schvaluju. V týhletý barvě 100%. Tady jsme si to pěkně připravili, já tady mám girly vibe, Boris tady má trošku takový jiný vibeček a doufám, že toto nás bude čekat. 2024. Já to udělám potom, já jdu skateboard. No. Ahoj vlogisku. Ty, jdi prosím tě pryč. Já jdu na skateboard. Ty jde malý šílek. Jdi už. Musím říct, že jsem teda nečekala, jak uklidňující může být vytvářet nástěnku. Trošku jsme si vzpomněli na základní školu, kde jsme dělali takovýhle projekty, ale bylo to strašně fajn. Člověk si vlastně u toho vyčistí hlavu a je to taková skvělá forma meditace, takže určitě to doporučuju. Nastříháno mám a teďka rozbalíme plátno a jdeme to lepit. Já jsem si ještě koupila v Primarku takovýhle růžový kelímek, protože tenhle rok jsem se nějak zblázněla do růžový a všechno tady prostě bude růžový. A máme tady lepidílko a jdem na to. Borisko už to má hotové. Ano, povíte, freské. No, nech to takhle. Či si tam napíšem 2024, vieš? Ano. Jsem někde. Top, krásný. Ano, jsme spokojení, pozri se, nafetovaný z lepidla, jdeme. A já ještě dodělávám, taky už za chvilku budu u konce. Teď máš srdce z jihle, když máš potíže. To je československá verze? Tak dej cihlu k cihle, těsto do tíže, upeč třeba chleba, postav třeba vision board. Máme tady další den, já vám ukážu ten vision board, ale nejdřív si půjdeme udělat takovou ovocnou šťávu, protože jsem nemocná, dneska ráno mi vůbec nebylo dobře, takže jsem si dala takový čajík, já vám ukážu jaký. Tenhle ten Samahan čaj je úplně nejlepší věc na to, když je vám prostě špatně, dáte si třikrát denně tenhle ten čajík a je to bomba, je to bylnej čajík, je tam zázvor, pepř, různý koření. My jsme na to přišli s Davem, že jsme byli na Sýlance, tam nám to doporučovali a zjistila jsem, že tady to nenormálně koupit v doktoru Maxovi a tak dále. Takže to jsem si udělala, koukala jsem na Ginny & Georgiou. Teďka jsem se trošku jenom upravila vlasy a hnedka jsem zadejchaná, takže si jdeme udělat to smutíčko, tu ovocnou šťávu a pak si uděláme zhodnocení toho vision boardu a ještě mám pro vás holík z Primarku takový roztomilej, takže jdem na to. Do té šťávy budu dát všechno možný, David mi dneska přines řapíkatej celér, pomeranče, zbytek takovýho takový suchý jabko, trošku jetější už citron, pak tady mám zbytek mrkve, okurka a zázvor. Potom tady mám ještě květák, ale z toho si budu dělat květákovou polívku, abych to měla takový zdravý a hodně vitaminový. Můj výtvor. Tím, že jsem tam přidala ten řapíkatej celer, tak nevím, jestli to bude úplně dobrý, ale... Tak dala jsem tam strašně moc zázvoru, ale je to teda dobrý. I ten řapíkatej celer mi tam vůbec nevadí. Tím, že jsem dala hodně pomerančů. Top. Super. To si děláš srandu. To si děláš na moje srandu.
Já jsem chtěla tuhle mikinu mít na to natáčení. Budeme dělat, že to tam není a že se to nestalo. No a my jsme teda s Borisem včera dělali vision board a já jsem dělala z toho důvodu, že jsem se tak chtěla na tu tabuli, na tu plátno dát nějaký cíle, jak materiální, tak i svoje osobní. Materiální věci, tím abych začala. Tam mám dvě kabelky, jsou to taky kabelky, které se mi už dlouho líbí. Chtěla bych si je pořídit tenhle ten rok a dala jsem si je tam, jestli vážně fakt jakoby i třeba po nějaký době, co na ní budu koukat a co budu nad ním přemýšlet, tak fakt budu vědět, že si ji chci koupit, takže to jsem tam nechala. Pak tam mám nový iPhone, protože já mám už starší a chtěla bych nový. Tenhle rok jsem si koupila počítač, což beru jako strašně velký úspěch, protože pro mě koupit počítače je prostě velká věc. A jsem úplně nadšená, takže to jsem ráda, snažím se tu tvorbu teďka posunout trošku dál. Koupila jsem si i foťák, se kterým se budu učit natáčet a tak dále. Takže když to občas bude na hovno, tak prostě to musíte omluvit. Další materiální věcí, co tady mám, že bych si chtěla propíchnout další dírku do uší, protože já mám jenom prostě klasicky na každém uchu jednu, chtěla bych ještě minimálně dvě. Takže to bych chtěla, mám tady klobouček takovej, nějaký knížky. Další, co tady mám, tak je cestování, to si myslím, že je hodně součástí mého života a v tomhle roce bych chtěla cestovat ještě víc. Takže tady mám nějaký destinace, potom tady mám, že bych zase chtěla mít nějaký focení ve studiu. Další věci v takovém mým osobním růstu jsou, že bych chtěla číst víc knížek, to vám tady dám ještě rovnou dva tipy na knížku. Že bych chtěla běhat, to už jsem teda tenhle rok začala, ale chtěla bych běžet půlmaraton v dubnu, takže jsem na sebe zvědavá, ale zároveň se těším, je to takový, že se člověk prostě hecne. Přesně, mám tady i to čtení, ten self-care. Chci si nechat odstranit odvápněnou sklovinu, nebo chci, aby mi to prostě spravili, odvápněnou sklovinu z rovnátek a mám tam taky kazíky kvůli tomu a to se právě dělá tady shodou okolností kousek od mýho baráku v jedné klinice a stojí to docela dost peněz, takže bych do toho chtěla jít. Co se týče jako sebe, co bych na sobě chtěla zlepšit, tak to je to, že bych se chtěla stravovat více zdravě, tak jsem se tady dala pěkně zeleninku, více jíst saláty, protože jsem saláty moc úplně nejedla, ale zamilovala jsem se do nich. Pak jsem se tady dala vodu, suplementy, nějaký vitamíny. Pak tady mám cvičení samozřejmě, běh, zase se chci víc zdokonalovat sama v sobě. Takže to byla taková ukázka, co třeba na ten vision board si můžete dát, pokud to ještě nedělali, já jsem třeba na to úplně na začátku roku neměla náladu, až teďka jsem si k tomu sedla a jsem ráda, že jsme to dělali s Borisem, protože mezi námi je úplně super energie, Boris je strašně super kamarád, takže mám radost. Já si to jdu tady vystavit, ještě vám teda přečtu, co jsem si tady dala za nápisy, mám tady consistency, you can, small step every day. To je za mě mega důležité dělat ty malý krůčky každý den a to vás dovede k tomu cíli. A pak tady mám, že se nikdy nebudu strachovat o peníze, grateful, že jsem vděčná. Pak tady mám prioritize yourself, že prostě budu dbát nejvíc na sebe a budu prostě pro sebe prioritní, confident. To je velký krůček, co už jsem třeba za tenhle ten rok strašně ušla a doufám, že 2024 bude ještě větší v mém růstu. A self-care samozřejmě. Self-care je za mě strašně důležitá, když se týče toho, co do sebe dáváte za potraviny, jestli chodíte cvičit nebo máte nějaký pohyb, jestli se staráte o svoje vlasy, tělo a tak dále. To je další věc. Mám tady blondětou holku s dlouhýma vlasama, chtěla bych jít víc na blond a zároveň ty vlasy mít zdraví, takže doufám, že mi to půjde. Takže tak, to bylo takhle k vision boardu. Já si ho tady dám a ukážu vám rychle, jak to tady na tom stole mám, protože to je novinka, kterou jste ještě úplně neviděli. Tady mám takhle novej stoleček, ještě to nemám dodělaný, ale tady mám takhle krabičky, ty jsou z IKEA. Tohle to je květináč taky z IKEA, tohle je teda teďka z holíku z Pepka. Tady ta skřínka ještě bude pověšená a budou na ní dveře. Pak jsem si tady dala ten vision board. Krásně. To ještě posunu, jenže tady mám zase teďka ten holíček. Nevadí, ale bude to vypadat takhle. Jdu vám udělat ten holíček z Primarku, protože jsem tam koupila strašně roztomilý věci.
Já už jsem to teda kupovala asi před 2 dnama, takže už jsem si to měla na sobě a tak dále. Už to tady mám roztažený, takže vám to jdu ukázat. První, čím bych začala, jsou tyhle ty růžové bačkůrky. Prostě tehle ten rok, nevím proč, ale prostě se mi strašně líbí světle růžová a kupuju si všechno světle růžový. Takže bačkůrky asi za 200 nebo 150 korun. Už jsem měla na sobě pohodlný a asi si je možná koupím i v jiný barvě, protože jsou fakt příjemný. Další, co bych vzala, tak je takovýhle nádherný topík. Já to asi budu nosit jako sportovní topík, ale myslím si, že se to dá nosit i na léto. A je to taková pěkná fialová a taky za pár korun a ten materiál je přesně takový ten žebrovaný sportovní. Další, jsem si koupila takovýhle zajímavý setík. Podprsenka takováhle, má to takovýhle detaily a k tomu jsou kraťásky. Já vám to teďka nebudu ukazovat na sobě, protože jak mi není dobře, tak jsem prostě nemám náladu to ukazovat na sobě. Takže to určitě uvidíte na Instagramu, takže kdo mě nesledujete na Instagramu, tak mě tam určitě sledujte, tady vám dám jméno. A tyto píky jsou nádherné, jsem zkoušela. Další co? Tak jsem si tam koupila takovýhle šedivý, já jsem ji teda zase měla už na sobě, jsem to zkoušela, že jestli to je fajné. Takovýhle podprsenky. Ještě k tomu byla bílá, ale ta bílá je taková průhledná, nebo jsou tam vidět ty čtverečky, co zakrývají bradavky. A když to vytáhnete, tak tyto bradavky jsou zase vidět. A to já úplně moc nenosím, nebo nechci být úplně ještě víc vyzývavá do fitka, když už tak chodím jako v kraťasek a v podprsence. Takže taky ta podprsenky. Co v Primarku vždycky kupuju, tak jsou bílé ponožky. Tohle je sada asi 5. A bílé vysoké ponožky normálně na chození do fitka nesmí chybět. A tyto ty z Primarku jsou fakt příjemný a mám je vždycky dlouho. Bavíme se o té růžový a blíží se Valentín a určitě jste na TikToku, teda holky na TikToku viděli videa valentýnských kolekcí z Primarku, tak v našem Primarku už toho moc není, ale našla jsem tam takovouhle košilku, která má srdíčka a je světle růžová, moc hezká, za pár korun a udělá parádu. Další věcí, co teďka nemůžu najít ty kalhotky k tomu, ale je takovýhle setík, ještě k tomu teda jsou ty kalhotky, světle růžová, nádherná braletka, příjemná, já tady ty sety z Primarku mám strašně ráda, už jich mám několik. Další, co mám z Primarku, tak jsou tyhle ty dvě gumičky, nebo čelenky, já to nosím na běh, protože je teďka zima a ofoukávají uši a tak dále a já když jsem naposledy byla běhat, tak foukal vítr a nastydla jsem, takže z toho jsem nemocná, jo? Takže dejte bacha. Já třeba jak nemůžu ještě úplně dechat, tak jsem to hltala ten dech a ten vítr studenej a samozřejmě mě z toho bolí v krku. Pak mám takovýhle mini věcičky a to je třeba tahle ten košík, který já jsem prostě využila k tomu, že si takhle do toho dám knížky, položím na stůl a líbí se mi to. Pak jsem si skupovala tady ty skřipce, co mám na sobě, které jsou takhle v sadě, ještě s dalšíma dvouma. A pak jsem si koupila tady to světle růžový zase masážní na vlasy, když se třeba myjete vlasy nebo když tam dáváte olejíček, tak abyste si do té pokožky pořádně dali. Tohle to je holíček z Primarku, doufám, že se na nic nezapomněla. Mají tam docela pěkný teďka ty věci, takže se jděte mrknout. To byl holíček z Primarku. Já bych to tady u toho už ukončila, chtěla jsem dneska ještě něco točit, ukázat vám další den, ale půjdu si lehnout, takže mějte krásný den. Určitě dejte odběr, like, komentář, sledujte mě na Instagramu a my se vidíme u dalšího videa. Čau!